No takže Tiger Meet je v setkání taktických letek, který mají společný motiv tygřích letek jako takových, kdy se lítá na taktický náměty, řešíme tady společné cvičení, společný výcvik na taktický náměty, který jinde málo kdy zazní, nebo vůbec řeší se tady společné lety na proti velkým cílům, proti velkým množstvím cílů. Takže myslím si, že jsme k asociaci, která je na vrcholu svého taktického výcviku. A my tady lítáme se 4 gripenama, lítáme každý den víceméně ve dvou vlnách, s tím, že dopoledne se lítají právě ty velké společné operace. Odpoledne pak máme spoustu takových jednotlivých jakoby společných letů s jinýma letkama, jenom výměných, ať už to jsou vzájemné letecké souboje, nebo právě třeba i menší jakoby společné operace, nebo výcvik proti pozemním cílům. Společně s náma tady lítají ještě Mi-24, je tady jednotka vrtulníků, mají tam dva vrtulníky Mi-24 a plní svoje úkoly v rámci těch našich společných operací, samozřejmě jsou do nich zapojení, takže myslím si, že je to plnohodnotný výcvik pro všechny, kteří se tady vůbec zúčastní.